Dámy a pánové, vážení diváci, dne 22. března 2017 jsme na brněnském výstavišti navštívili veletrh Ampér 2017. Jak obvykle se na něm setkali výrobci elektrotechnických zařízení a zájemci z řad odborné i laické veřejnosti. Oproti minulému roku jsme si povšimli řady změn. Tak za prvé, z home automation a smart home konceptů se stala reálná věc. V minulém roce se prezentovaly převážně principy a ideje, letos bylo k vidění mnoho reálných řešení, zahrnujících jak ty tradičnější, jako jsou například zabezpečovací zařízení od Diablotronu, tak i pokročilejší, jako ucelená technologická řešení HDL Automation, která se zaměřují nejen na domácnosti, ale také například na hotely, muzea a kongresová centra. Velkou věcí je zelená energetika, tedy přesněji řečeno ta správná forma zelené energetiky, která se zaměřuje na soběstačnost budov a domácností. Na veletrhu jsme objevili hned dvě vyzrálá technická řešení, jedno nabízené firmou Innogy a druhé reprezentované firmou Energy Cloud, které nabízí vysokokapacitní baterie a doplňují solární panely tak, aby se energie slunce dala využívat ve chvíli, kdy opravdu potřebujete. Ano, nejen Elon Musk pracuje na podobné technologii, máme i naše vlastní řešení. S oběma výrobci jsme udělali rozhovory, na které se můžete těšit. Pokud jde o česká řešení, příjemně nás překvapila firma Unipi Technology, která se zabývá tvorbou řešení pro chytré domácnosti založené na Raspberry Pi. Ano, slyšíte dobře, na Raspberry Pi, populárním jednodeskovém počítači pro kutily. S touto technologií lze dělat mnohem víc, než si jenom hrát. Opět se můžete těšit na rozhovor, ve kterém vám tuhle originální technologii brněnské firmy představíme. Možná jste o nich zatím neslyšeli, jenomže věřte tomu anebo ne, oni se rozhodli porazit nejdřív v zahraničí, což se jim povedlo. A teď přináší technologii druhé generace i k nám do své vlasti. Zelená elektromobilita jede. Narazili jsme na řadu řešení pro elektromobily od rychlonabíjecích stanic pro auta až po samotné elektromobily, které nás překvapily v mnoha směrech. Elektromobily jsou mnohem starší, než byste si dovedli představit. A máte se na co těšit. Už brzy vám přineseme opravdovou lahůdku, kterou teď nechceme ještě prozrazovat. Rozhodně se ale podívejte na stránky Asociace pro elektromobilitu České republiky, kde se můžete seznámit nejen se současnými elektromobily, ale také s pozoruhodnými historickými kusy, jako je dánský automobil Kevet, který jako první elektromobil objel naši planetu. Odkaz na asociaci najdete v popisku videa. To samozřejmě není ani zdaleka vše. Seznámili jsme se také s novými roboty a manipulátory a také stroji určenými pro plně automatizované a inteligentní výrobní linky v duchu konceptu Industry 4.0. Tyto inteligentní stroje spolu komunikují, umí inteligentně řídit zásoby dílů a vyrábět nové stroje v podstatě zcela na dálku. Na výstavě jsme se seznámili se zajímavými výrobci a doufáme, že vám již brzy přineseme reportáž o tom, jak vlastně vypadá zcela nová moderní továrna v duchu ideje Industry 4.0. Celá akce byla mimořádně nabitá, potkali jsme naše fanoušky, neformálně jsme si popovídali s řadou zajímavých lidí, zabývajících se jak budoucností, tak i minulostí technologií, natočili jsme spoustu materiálu a už brzy se můžete těšit ne na zajímavé rozhovory, ale také na 360-stupňovou reportáž z akce, kterou si budete moci vychutnat ve své vlastní virtuální realitě.